Já vás zdravím, přátelé. Dneska u nového videa tady z rodinného domu z Medlánek. Právě děláme homestaging, což je příprava nemovitostí před prodejem. A paní Fukarová, naše homestagerka, vám k tomu řekne více, co to homestaging vlastně je a k čemu nám pomáhá. Většina nemovitostí je prázdná nebo působí na nejdůležitý. Z toho důvodu nastupuje homestaging nebo homestager jako já, dekorantér, šoupač nábytku, který sem doveze nábytek a snaží se nemovitost zútulnit a sladit tóny. Pomůže nemovitost prodat rychleji a za víc peněz.